minulosti 90. tam nastupuju a teď jsem doma a Thank you.
jako, a víme, že to bylo, že je to hodně nerovné, že tam nepřišlo, že jsme si přišli na nějaké na random místo a tam byli celý random lidi a vypočoval kontakt. To je to na a tam jste byli nikdo nejlubí, oni mají jednu.